Pojďte si mu zařídit terárium pro ještěrky Tachydromus maradinus. Jako první jsem si opláchnul staré terárium a poté jsem svrhnul na substrát, který jsem si vyrobil z rašeliny, písku a pořádně je navlhčil, protože tam budu sázet živé rostliny. Tady už jsem terárium usázel rostlinama, vybíral jsem tak, aby snesli trošku i teplo, ale zároveň vlhko. Tady máme nějaké klacky, různé prolízačky, dále přidání trošku korku jako ukryty nebo výřevné místo. Potom to pořádně celé zarosíme, jelikož tyto ještěrky mají rádi vysokou vlhkost. Zapneme výdenou žárovku a budeme moci už tyto ještěrky vypustit do toho terária. Tyto ještěrky pochází z ostrovů na jihu Japonska. A i když jsou opravdu malinké, tak jsou velmi inteligentní a je opravdu lze pozorovat. Nejedná se o druh, který byl vhodný úplně na manipulaci nebo do ruky, ale toto jsou velmi aktivní a jdou opravdu vidět pěkněji přes ten terárium. A jsou docela vhodné na krmení z pinzety, dají se dobře pozorovat jak při páření nebo při ostatních aktivitách a nejsou moc ani náročné. Pokud tě zajímá něco víc o těchto ještěrkách, tak se mi neboj ozvat. A pokud tě tohle video bavilo, tak mě nezapomeň sledovat.